Všichni sem. Všichni sem. Prší ty hladu. To pojďte tady zorganizovat. To ti len zdá. Říkám, musíš rovně a druhé meře. Že to by se nerobil. Uej! Vyložíme ty věci některé. Co vykládáme to? Kam? Nám, dopředu, aby jsme ho odhákli. Zalučíš, ale tam je tři čtvrtě metr. Na to čto? Na to čto? Musel jeho chytat. Drž jasný, když tu loď, vole. S kolesem jim. Tak já už to jde. To půjde. Dobrý, však to nechte, to sjede, vole. Tady jste fakt něčo na modej. A třeba... No, protože to bude vyhrávek! Jo mu motor, ha! Jo mu motor! Ale co je nebo? On není prichytěný. Jo, tak jak se dělo. No jde. Je to hudební. Tak jde, taky zdělo. Už odkázali jsme. Ale to bylo to skopu, že? A to je to.